My vás zdravíme u dalšího unboxingu a dneska se společně podíváme na telefon Xiaomi Redmi Note 9T, který přichází s podporou mobilních sítí 5. generace. Mimochodem, telefon máme již dostupný na našem webu xm.cz. V samotném balení jsme kromě telefonu našli také nabíječku, která má výkon 22,5 W. Našli jsme zde také USB-C kabel pro nabíjení a také silikonové průhledné pouzdro pro ochranu vašeho telefonu. Telefon se pyšní 6,53-palcovým IPS LCD panelem s rozlišením 2340 na 1080 obrazových bodů, dále se pyšní velkým jasem až 450 nitů a také Corning Gorilla Glass 5. generace, tedy tvrzeným sklem pro vyšší odolnost. Na zadní straně najdeme několik fotoaparátů, první je 48 megapixelový, to je hlavní snímač pro vytváření většiny fotografií, no a dále zde najdeme 2 megapixelový makrofotoaparát a také 2 megapixelový hloubkový snímač pro vytváření hloubky ostrosti v portrétech. Přední selfie kameru potom najdeme v takovémto malém průstřelu v rohu, tato kamera má rozlišení 13 megapixelů a slouží také k rozpoznávání vašeho obličeje pro odemykání telefonu. K odemykání ale také můžete využívat toto odemykací tlačítko na straně, které má v sobě zabudovanou čtečku otisků prstů. V telefonu tepe procesor s názvem MediaTek Dimensity 800U, doplňuje 4 GB RAM a můžete si vybírat mezi 64 nebo 128 GB úložištěm. Jak můžete vidět, telefon podporuje také microSD kartu a dual SIM. Dále se telefon pyšní obrovskou 5000 mAh baterií, která vám zajistí klidně i několikadenní výdrž. Máme zde 18W nabíjení a to probíhá skrze USB-C na dolní straně telefonu. Na horní straně také nechybí infračervený port a na dolní straně najdeme 3,5 mm jack pro sluchátka. Tohle tedy bylo krátké představení telefonu Xiaomi Redmi Note 9T a na podrobnější recenzi se můžete výhledově těšit na našem blogu xm.cz/blog.